Do Příbramy přijel poslanec Dominik Feri a u příbramské kašny se mu položila pár otázek. Pane místostarosto, dneska do Příbramy přijel poslanec za vaši stranu, tak co jste probírali? Ano, s Dominikem jsme probírali místní komunální témata, ukázal jsem mu, co se nám podařilo ve městě Příbramy v rámci naší koaliční spolupráce zrealizovat a seznámili jsme ho s našimi programovými prioritami do dalšího volebního období. Chtěl jste se dneska projít Příbram a co se vám po případě líbí? Stihl, nejsem tady ostatně poprvé a byli jsme se podívat v areálu Nového rybníka, pak jsme taky navštívili jedno z nově vybudovaných parkovišť a byli jsme se podívat i u budované půdní vestavy v jedné základní škole. Odvádějte dobrou práci. Co teď probíráte v poslanecké sněmovně? No je to hodně, nicméně z mé gesce z ústavně právního výboru tak důležitým tématem je novela insolvenčního zákona. To znamená řešení situace lidí, kteří jsou v dluhové pasti a nemůžou se z ní dostat, takže tam už se pomalu chýlíme k závěru. A myslím, že poměrně atraktivním tématem je i projednávání zákona o celostátním referendu. Byť naše strana k tomu má mnohé výhrady, tak se snažíme být, řekněme, věcnou a kritickou opozicí. Jak vidíte proces jmenování ministra zahraničí? Ze strany sociální demokracie mi to přijde jako takové velmi stydlivé ustupování, že se tváří, že hájí své pozice, že jiného kandidáta než pana Pocheho není. Ale už si myslím, že vědí, že tady to si rozhodně před panem prezidentem neobhájí a najdou nikoho jiného. Je to velká škoda. Jasně to ukazuje, že sociální demokracie je minoritní partner a ostatně v té minulé vládě i byla. Nikoliv číselně nebo početně, ale byla jim prostě fakticky, protože cokoliv se v minulé vládě, řekněme, povedlo nebo sklidilo nějaký úspěch, tak to bylo dílem Andreje Babiše. Cokoliv se nepovedlo, tak za to mohl Bohuslav Sobotka. Teď se vrátíme ke komunální politice. V kandidáce je spoustu mladých lidí. Těší vás to? Dělal by to neuvěřitelnou radost, protože kdo by měl zastupovat mladé lidi než mladý člověk, protože zná nějaké jejich potřeby, ví, co v Příbrami chybí. A jeden z mých kamarádů a spolužáků ze školy Honza Schneider kandiduje na 7. místě, držím mu palce a doufám, že s tématem Smart Cities, kterým je nositelem, nebo který už je nositelem, tak voliče osloví. Pane místostarosto, čeká tady ještě nějaký program? Ano, teď od 8 hodin zahraje nám všem a našim hostům Jakub Šelmeci kvartet, takže si budeme užívat skvělé hudby.